much. Chvíli jsme se báli, že když rozsvítíme, tak to nebude hezký pohled, ale jste kurva nádherný všichni. Jako byste tady. A vidím tady, tam je spoustu známých tváří, který se na scéně pohybují už roky. Tahle věc, co přijde, je právě pro vás. Dnes je to Rukars. Je to pro všechny, co kurva držej všechny ty léta a furt podporou scénu. Thank you.
ale my jsme do toho hodí, ne? Tak co? Kurva, došlapejte, neopuňte toho skurva, nejau si stěpu na hovna! Je to o tom, jako, jak malý hovínko do toho světa vstupujete a jak jako velká sračka vylizáte ven. A byl proslavce a robíči. A já bych vám chtěl ještě jednou poděkovat, pokud chcete podpořit ještě jinak než na vstupu, tak se tady podívejte na majerčku, to je něco od kapel, co tady hráli. Budeme moc rádi, oni budou taky moc rádi a vy budete ještě radši, že budete mít skvělý jádry, ty vole. Thank you.
To znáte, bude zpívat s náma, ale taky nemusí. Dělejte si, co chcete. Wow. Děkujeme ještě jednou, že jste přišli.